Je tu rostlina s červenými stonky, která se právě teď plazí prasklinami na tvé příjezdové cestě. A v čerstvém listu umí nést víc omega-3 mastných kyselin než losos. Ne na kilogram, ale na jeden list. 4000 let krmila lidi, přežila pád říší a v roce 2022 vědci z Yale zjistili, že dělá něco, co se v botanice považovalo za nemožné. Biologickou nemožnost, jak to sami nazvali. A přitom ji většina z nás zná jen jako plevel, který se má vytrhnout, vyhubit, postříkat. Jmenuje se šrucha zelná a je to rostlina, kterou jsme se naučili nenávidět přesně ve chvíli, kdy jsme ji nejvíc potřebovali. V roce 1050 před naším letopočtem někdo v severním Řecku uložil její semena do hliněné nádoby. Když ji archeologové otevřeli o 3000 let později, našli tisíce drobných černých semínek. Každé sotva milimetr široké. Venku mezi kameny rostla tatáž rostlina a jakoby si z času udělala jen další povětrnostní podmínku. V 7. století před naším letopočtem se její semena objevují i v Samijském Héru, jedné z nejdůležitějších svatyní starého Řecka. Ve 4. století před naším letopočtem už Theophrastos píše pokyny k pěstování a radí sedlákům, aby ji seli v dubnu vedle svých nezbytných plodin. To nebyla náhodná zeleň na okraji cesty, to bylo jídlo. Římská říše ji pěstovala napříč kontinenty. Středověká Evropa ji jedla jako samozřejmost. A v roce 1288 ji Bonvesin de la Riva zmiňuje na seznamu toho, co se jí v Miláně ne jako kuriozitu, ale jako běžnou součást stolu. Pak se něco změnilo. Ne rostlina, ale naše schopnost vidět. Pak přišel zlom, který se dnes vypráví jednoduše. Po roce 1492 šrucha překročila oceán. Jenže dějiny jsou složitější. Když evropští osadníci zaznamenali její výskyt v Massachusetts roku 1672, vypadalo to jako novinka. Pozdější archeologové ale zjistili, že tu byla dávno před nimi. Semena nalezená v Ontáriu se datují kolem roku 1350 léta a semena nalezená v Kentucky až k roku 800 před naším letopočtem. Domorodé kultury ji pěstovali vedle slunečnice, tykví a merlíku v takzvaném východním zemědělském komplexu. Dvě populace oddělené oceánem, bez společných knih a bez společného tržiště se nezávisle shodly, že tahle rostlina stojí za to. Co věděli? Že v létě, kdy jiné listy ztrácejí sílu, šrucha teprve začíná. Že to, co roste samo, často roste proto, že to umí přežít. V roce 1960 spustil fyziolog Ancel Keys studii 7 zemí, aby pochopil, proč některé populace téměř neznají srdeční onemocnění, zatímco jinde lidé umírají na infarkty v epidemických číslech. Sledoval 12 763 mužů napříč zeměmi a po desetiletí. Byl to závod trpělivosti, ne rychlý experiment. Výsledky rozbily tehdejší představy. Farmáři na Krétě jedli jednu z nejtučnějších tradičních diet v Evropě, často přes 35% kalorií z tuku. Podle logiky doby měli padat na infarkty, protože tuk rovná se smrt. Jenže měli jednu z nejnižších kardiovaskulárních úmrtností, jakou kdo v takovém měřítku pozoroval. Vysvětlení se nabízelo samo. Olivový olej, mononenasycené tuky, středomořská magie. 20 let si svět vyprávěl pohodlný příběh a fungoval. Jenže pohodlné příběhy bývají neúplné. Jenže v 80. letech se další tým vrátil k zamraženým vzorkům krve z původní studie. Nehledali jen cholesterol, hledali omega-3 mastné kyseliny. A tam se ukázalo, že Kréťané měli výrazně vyšší hladiny omega-3 než například Nizozemci, aniž by jedli 3krát víc ryb. Ten rozdíl musel mít jiné vysvětlení. A vysvětlení bylo až podezřele prosté. Šrucha každý den. V salátech, v dušených jídlech, krátce restovaná na olivovém oleji.
Šrucha jako krmivo pro slepice a kozy, zvířata jedla šruchu a lidé jedli zvířata, takže omega-3 obíhala celým ostrovním potravinovým systémem. Rostlina rostla divoce na poli. Nikdo ji nemusel složitě pěstovat. Nikdo ji nemusel dovážet. V létě, kdy se jiné listy zlomí, šrucha zůstává. Když lékařka Artemis Simopoulos v roce 1992 šruchu laboratorně analyzovala, čísla zněla jako provokace. Zhruba 300 až 400 mg kyseliny alfa-linolenové na 100 gramů čerstvých listů. To je několikanásobně víc než u běžných listových zelenin. Šrucha vycházela jako nejbohatší zeleninový zdroj omega-3, jaký byl tehdy měřen. A pak přišlo něco ještě podivnějšího. Suchozemské rostliny běžně nevyrábějí EPA, eikosapenténovou kyselinu, tu mořskou omega-3, kterou známe z ryb a řas. Šrucha v sobě nesla i stopy EPA. Ne tolik, aby nahradila mořské zdroje, ale dost na to, aby se vědci ptali, jestli nejde o kontaminaci. Nebyla. A když k tomu přidáš vitamin E, beta-karoten, melatonin, glutation, draslík, hořčík a vápník, vychází z toho rostlina, která nevypadá jako plevel, ale jako výživový omyl systému. Kréťanský obraz pak dostal dramatický test ve francouzské Lyon Diet Heart Study. 605 pacientů se zotavovalo po infarktu. Polovina dostala standardní nízkotučnou srdeční dietu, druhá polovina středomořskou dietu bohatou na rostlinné zdroje omega-3, ořechy a zeleninu. Nešlo o jednu zázračnou ingredienci, šlo o systém. Tuky, které tělo umí použít, a rostliny, které poskytují ochranné látky. Výsledky byly tak výrazné, že studie byla ukončena dřív, než se plánovalo, protože dál držet kontrolní skupinu na horším režimu začalo působit neobhajitelně. Když se některé příběhy potkají s daty, přestanou být jen folklorem. Tak proč není šrucha v každém obchodě? Proč ji většina lidí zná jako nepřítele trávníku? Částečně proto, že šrucha je nepříjemně dobrá v přežívání. Jeden jediný exemplář může vyprodukovat kolem 200 000 semen. Semena dokážou v půdě zůstat životaschopná i desítky let a klíčí postupně, takže i když ji vytrhneš, z banky semen se vrací další vlna. Každý kousek stonku, který se dotkne země, často zakoření, jako by rostlina odmítala přijmout konec. Nezabije ji horko ani sucho. Dokonce existují pokusy s přehříváním půdy pod fólií, které naznačují, že aby šrucha opravdu zmizela, musí jít všechno dokonale. A to se v reálném světě stává zřídka. A když něco nejde snadno ovládat, moderní kultura má tendenci to označit za problém. Nejhlubší důvod její odolnosti je ale skrytý v listech. V roce 2022 tým z Yale, vedený Erikou Edwards, zveřejnil zjištění, které přepsalo to, co jsme považovali za oddělené kategorie fotosyntézy. Většina rostlin používá C3 fotosyntézu. Funguje dobře, když je dost vody, ale v horku a suchu ztrácí účinnost. Kukuřice a cukrová třtina používají C4 fotosyntézu. Zvládá vysoké teploty lépe, ale pořád spoléhá na to, že voda bude k dispozici. Pouštní rostliny jako kaktusy používají CAM. Otevírají pory v noci, kdy je chladněji, aby šetřili vodu, a přes den je zavírají. Je to bezpečné, ale pomalé, takže CAM rostliny obvykle nerostou rychle. Vědci dlouho věděli, že šrucha umí C4 i CAM a mysleli si, že to nějak odděluje, že má jeden režim v jedné části listu a druhý v jiné. Jenže mapování aktivity genů ukázalo něco jiného. Oba systémy běžely ve stejných buňkách, jen v různý čas. Přes den rychlé C4 pro růst, v noci CAM pro přežití v suchu a produkty nočních reakcí se plynule napojují do denní dráhy. Jako motor, který běží na 2 druhy paliva ve stejném prostoru, ne přepínáním, ale souběžně. A teď si představ, co to znamená mimo laboratoř.
Šrucha dokáže přežít s výrazně menším množstvím vody než plodiny, na kterých stojí moderní zemědělství. A přesto roste rychle. Dokáže růst i v půdě se zvýšenou salinitou, kde jiné plodiny chřadnou během dnů. V horku nekolabuje, ale zrychluje. Když modely klimatu ukazují, že nejdřív selžou polopouštní zóny a okraje zemědělských oblastí, mluví přesně o podmínkách, kde se šrucha cítí doma. A přesto se k ní přistupuje jako k omylu přírody. Proč? Protože šruchu nejde patentovat. Nedá se snadno uzamknout do licence ani do semene, které musíš koupit znovu. Neumí být poslušná. Roste svobodně, množí se bez svolení, vrací se z půdy jako vzpomínka. Každý jiný zdroj omega-3 je trh, který někdo ovládá. Divoké ryby jsou pod tlakem, chov lososů vyžaduje infrastrukturu, krmivo a logistiku. Lněný olej rychle žlukne a doplňky stravy stojí peníze. Šrucha roste zadarmo, často bez pozvání a roste téměř všude, kde lidé žijí. Nečeká na povolení ani na investora. Právě proto vznikla zvláštní válka, moderní zahradničení, některé formy zemědělství i estetika dokonalého trávníku potřebují, aby šrucha neexistovala. A tak se z ní stal plevel, ne proto, že by neměla hodnotu, ale proto, že se nedá kontrolovat. Proto ji polovina světa nikdy nepřestala jíst. V Indii ji říkají kulfa, v Řecku glystrida, v Mexiku verdolagas a orestují ji s česnekem a chili. V Číně je známá jako matchi sien a používá se po tisíciletí. V Turecku, Iránu a na Blízkém východě se objevuje v letních salátech, v jogurtových omáčkách a vedle chleba, protože dává svěží kyselkavou chuť i tehdy, když jiné listy hořknou. Polovina světa ji nevytahuje se znechucením, polovina světa ji sklízí. Rozdíl není v rostlině, ale v příběhu, který jsme si o ní nechali vyprávět. Až příště uvidíš ty červené stonky u obrubníku, zkus místo odporu zvědavost. Nauč se ji poznat. Hladké, často načervenalé stonky bez chloupků, šťavnaté lopatkovité listy s lesklým povrchem, které rostou nízko u země a vytvářejí ploché rohože. Když stonek zlomíš, je uvnitř mokrý a lehce průsvitný. Květy jsou drobné a žluté, často schované v úžlabí listů. Sklízejí ji mladou, prvních 6 týdnů, i kdy je nejkřehčí, a stříhají často, aby zůstala jemná. Jezí syrovou v salátu pro lehce citronovou, mírně slanou křupavost. Krátce ji orestuj jako špenát, přidej do vajec, do polévek, nalož do nálevu, nebo ji usuš na zimu. A když necháš pár rostlin jít do semene, získáš zásobu, kterou můžeš sdílet s kýmkoliv, kdo si myslí, že výživa musí vždycky přijít z obchodu. A protože je to rostlina z ulice, platí jednoduché pravidlo. 100% jistota. Šrucha má hladké, masité listy a po zlomení stonku z ní nevytéká bílá mléčná šťáva. Pokud uvidíš mléčný latex, nejspíš držíš v ruce pryšec a ten se nejí. Sbírej jen tam, kde víš, že se nestříká chemie a raději se vyhni veřejným trávníkům a okrajům rušných silnic. A mysli i na to, že šrucha, podobně jako špenát, obsahuje šťavelany. Většina lidí ji snáší dobře, ale pokud máš sklon ke kamenům v ledvinách nebo držíš nízkošťavelanovou dietu, začni malým množstvím a sleduj, jak se cítíš. Když ji nechceš proměnit v trvalý problém na záhonech, sklízej ji dřív, než začne masově nasazovat semena, nebo ji pěstuj v nádobách a po seřezání zbytky kompostuj tak, aby z nich nemohli znovu zakořenit. Tím z ní uděláš zdroj, ne pohromu. A když si nejsi jistý, vyfoti, porovnej znaky a klidně ji tentokrát nech být. Opravdu. Představ si, jak se zrodí nenávist k rostlině. Ne tak, že by někomu ublížila, ale tak, že se nedá zkrotit. Šrucha se nedá snadno vychovat k poslušnosti. Nedá se z ní udělat hybrid, který musíš každý rok znovu kupovat, protože další generace nebude stejné kvality. Nedá se vymazat z půdy jedním tahem,
protože semena v ní čekají jako malé časové kapsle. A když ji necháš, vrátí se. To je pro systém určený k řízení růstu nepříjemné. Farmář chce pole, které se chová předvídatelně. Zahradník chce záhon, který vypadá čistě. Trh chce produkt, který se dá opakovaně prodávat. A přitom sama o sobě není žádné monstrum, které by ničilo krajinu. Je to spíš zrcadlo. Ukazuje, jak rychle dokážeme přepsat slovník. Z jídla se stane plevel, z každodenní suroviny nepořádek, z rostliny, kterou staří autoři doporučovali síť s hlavními plodinami, se stane položka na seznamu k vyhubení. Když pak přijde horké léto a salát hořkne, šrucha pořád zůstává šťavnatá. Když přijde sucho a špenát se složí, šrucha dál roste u země jako zelená rohož. Její supermoc není jen výživa, ale čas. Objeví se právě ve chvíli, kdy se jiné listy vzdávají. Proto je důležité učit se ji rozpoznat správně a chovat se k ní chytře. Pokud ji chceš jíst, sbírej jen tam, kde máš jistotu, že se nepoužívají herbicidy a pesticidy. A vyhni se okrajům silnic nebo místům se znečištěnou půdou. Sklízej mladé výhonky a nenechávej vytržené zralé rostliny ležet na holé zemi, protože se mohou znovu zakořenit nebo rozsít. Chceš-li ji pěstovat záměrně, udělej to v nádobách, nebo ji často seřezávej před kvetením. A když se rozhodneš nechat pár rostlin jít do semene, udělej to vědomě. A semena potom skliď a uschovej, ať z tebe není nechtěný pěstitel po celém dvoře. Každý člověk, který se šruchu naučí rozpoznat, je o krok blíž svobodě, k pochopení, že jídlo není jen to, co je v regálu, ale i to, co vyroste samo. Nejnutričnější rostliny na světě jsou často ty, které jsme se učili ničit. Nejbohatší rostlinný zdroj omega-3 nemusí být drahá kapsle ani exotický prášek. Může být v prasklině betonu. Jmenuje se šrucha zelná. Jestli ti tenhle příběh něco odemkl, pošli ho dál. Každé sdílení je jeden člověk, který příště místo postřiku zvedne oči a uvidí potravu.